Ale je tam postavě.
Thank you.
Dám trochu, vejš? Ne, jo, tak nosí, když já jsem se zpět já jsem všimla, jo. Teď tam se hraje Třebíč Kvary. Třebíč Kvary? Čekovice, tam my hrajeme. To ještě tak tři zápasíčky. Tady až, tady. Tady. Ne, tam už jim tam tu velkou. Tady a tady. My hrajeme ještě dva zápasy. Jo? Teďka jo. Není dobře, že půjdeme na a proč já mohla hrát už ta Erika? Já nechci hrát. Proč ne? No. Míšo, a ten pavouk se bude potom jak, jako loni? Nebo jako včera? No, musím jo, včera vstupat, jo. Dobře,
Ale není tam. A řekni, že se vrátil. Čus. A to bylo fakt jako úplně vytažený jako skvěle, jo, to prostě, a 10 je třetí. No, čiláku tady hráli s tím. No jasně, to bylo.